Čau, já se jmenuji Sveky, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále a ano, bude tady dneska to, co jsem slíbil, dneska projdeme všechny postavy, takže uvidíme, podíváme se na to, začneme opět tady na S8 a postupně se podíváme tady na všechny postavy. Zase jsem změnil trošku tu kameru, myslím, že teď tam budu víc vidět, nebudu tam mít hlavu takhle, nebo prostě takhle, jo. OK, jsem rád za všechny komentáře, za všechno, všechno jsem si to přečet, takže díky moc lidi, jste super. A dneska tady nepojedeme nějak moc hůb, jo, prostě ukážeme si, co se tady změnilo, protože za 3 měsíce se toho změnilo docela dost. Taky jsem trošku změnil postavy, už nehraju, 2 postavy, co tam byly, už nehraju, a tuhle tu postavu a zase 2 další. Hraju, jo, takže ve finále mám, myslím, 4 postavy. Takže dneska se to podíváme, budu rád za like, odběr, sdílení, jakoukoliv podporu mého kanálu, takže budu moc rád, když prostě to sdílíte, jo, takže díky moc. A doufám, že se dostaneme společně na 20 odběrů. No, dobře, nebudeme toho kecávat, takže jsme momentálně pozice 400 a podle mě se můžeme tady na tom světě dostat klidně do top tak 250, kdybychom se mohli dostat úplně v chillu. A jo, to jsme dali. Jako když teď máme ty líky, jsme po Epic Eventu, ještě jsem tady nejel žádný piva, tak dneska tady pojedu piva, zítra bude asi další video a to by bylo z týhle postavy, dali bychom tam i pár hub nějakých, bychom zkusili nějaký tornáda a bude splachování, jo. Takže to by bylo fajn. A určitě teda bude asi video, protože splachování na Audu 30 je docela zajímavý, co tady máme, hnilohvost. Jo, tam potřebuji cestovat teď, protože mám denní misi, abych se tam vydal 3x. No a nevím, jsem tam byl jednou a moc se mi tady neobjevuje, ok, můžu splňat. Stínohory. Mám asi tohle, OK lidi, máme 10 milionů, takže můžeme vylepšit jednou stát. Takže tohle je moje postava na S8, minule jsme z ní točili Epic Event, kde už je teď asi nějakých docela dost zhlédnutí na poměry na tomhle kanále, takže díky moc. A můžeme se podívat do mazlíčku, tady šetřím teď ovoce, protože chci splnit ten achievement na krm během jednoho dne 15x mazlíčky, takže potřebuji od každého ovoce 3 kusy, takže to bych tak do 2 dnů podle mě mohl nazbírat v pohodě a zaútočíme asi zemí. To je na Refina. Jo, tak to bylo v pohodě. Takže na zem už ty jablíčka máme a ještě potřebujeme, vůbec nemáme žádný ostružiny a švestky, takže to naberem. Dneska jsem tady dodělal ten portál, nevím, to asi nebudu mít uložený. Nemám, no už se mi to tady nevešlo, dodělal jsem portál, takže to je další bonus k životům. Jo, máme 34%, chtěl by to rozhodně víc, určitě to dáme na tu pajsku. Tady v pevnosti bych teď chtěl vylepšit pevnost na 20, ale jako máme zhruba polovinu dřeva, ale těch kamenů máme jenom 1/5, takže to bude dlouho. Tady bych tohle bych chtěl dát na 15, ale no, budeme ho moc dát na 13 za chvíli, ještě tak 2 dny to vidím, pak 5 dní, takže za týden bychom mohli mít zase 5% bonus ke kritiku, což je dobrý. A už tady hrozně okecávám, dáme si pár pokusů, asi, no nevím, uvidíme. Pár pokusů si dáme na tornádo, máme tady pekelnou bytost, která vypadá jako co zajímavě, ale my vůbec nekritujeme, takže teď potřebujeme přežít. A kryt. Skoro lidi, skoro to vyšlo. OK, jsem zvědav, jestli ji vůbec dáme. OK, tak teď ji nedáváme vůbec. OK, dáme ještě. Yes, dáme ještě pokus, ano, to jsem chtěl říct. To prodáme, ano. A dáme ještě. Kolik? Ještě do touhy něco budu muset dát, já se podívám. Ještě 6 hub do touhy, takže to budu mít 238 hub, tak ještě 3 pokusy dáme na tornádo. Jo. No, neřešte ty moje počty, prostě chci, aby mi ty huby vydržely na touhu. Ale zároveň chci, aby jsme v těch videích něco klikli. No, dobrý jo.
to asi nepadne. Jo, padlo to. Nice. Každý XP z tornáda se hodí a tohle bychom mohli dát, když to pokrytujeme, tak to je obratňák, tak to by mohlo padnout. Pojď. Nice. Padlo to. Takže jo, tady máme prsten za 10 míčů, což je hodně dobrý. Takže dáme tady stát a za chvíli budeme za další. Teď jedu jenom inteligenci. Dneska teda bych s tou mohl dát level up, což by bylo taky fajn. Že by vám mohl padnout hned lepší epic. Tady rozjíždím tu arénu, ale jde to pomalu, takže... Tak, na další postavě asi nestane moc času, je to teď nejnovější svět, je to V39. Tu postavu hrajeme tak for fun, přemýšlím, že až rozjedeme tu S33 českou, tak bych tuhle postavu asi už přestal hrát možná. Jsem momentálně 96. pozice, no, hodně špatná. Ale to já jí moc nejedu, já si myslím, že bych mohl být tak v top 2000, jo, ale prostě 2000 furt je hrozně špatný. Hrozně špatná pozice. Tady si zkusíme dám free pokus na černý fantoma, který jsme ani nedali, OK. Vlepšíme výdrž a uvidím, no, buď to tu postavu budu hrát dál, a nebo ne, no. Jako nemá moc velký potenciál, takže uvidím, když tak bychom potom mohli udělat o nějakou soutěž. A nevím, jestli by úplně někdo chtěl. A tak uvidíme, no. Tak, teď jdeme na moji docela, jakože, asi hlavní postavu. Bylo, před 3 měsíci z ní bylo video, kde jsme sekali zabijáka. To jsme byli level 126, myslím. A teď už jsem, včera jsem udělal 280. Už ten měsíc hraju, jakože najdu 300 touhy. A pořád si tady vlastně na V37 se držíme kolem té 200 pozice, jo, jsme 227, což je za mě úplně v pohodě. Jak tenhle Chicken Master jsem měl v shopu normálně po půlnoci, jsem se podíval do shopu a prostě byl tam, tak jsem ho koupil a je to super, jo. Jako prostě zbraň se soketem, epickou v shopu, tak proč ne? Takže to je rozhodně mega nice, takže tady si dáme quest a no, tady mám toho chybí ještě dost, takže tady bude splachování za dlouho a určitě teda půjdu hrát na tu S33 českou, takže z toho bude série, bude z toho vycházet hrozně moc videí, jo, budu prostě zkusím tu novou klasu, určitě mi napište, jestli tam někdo jdete hrát taky a my co by se tady mohli zkusit, dáme asi 5 hub, zkusíme něco, no. Tak je mimozemštěná. Bysme mohli dát, teoreticky. Včera jsem mu nechal 300 tisíc a to mě fakt naštvalo. Vážně? Vážně mu, oni mu nevzali vůbec nic skoro. Podívám se do tornádka. To je silák. Hej, to je tak těsný vždycky. To je možný. Já beru dost, to je moji pomocnice a to úplně kašlou. OK. Počkej, má ještě 16. Tak ještě jednu dáme. Pak budu muset šetřit na Gryfa, jo, protože houby budu dobíjet asi až za díl tady na té postavě. Tak, ale kdyby padnul, tak by mi to udělalo radost. Tak nic, nevadí lidi, vylepšíme tady ještě obratnost, to jsem možná mohl dělat nejdřív. Takže tohle moje postava na V37. Určitě z ní budou taky někdy nějaký samostatný videa, ale teď momentálně asi ne. A takže tady máme taky po hoděcech, takže jako zatím jsou tady všichni aktivní, ale kdybyste někdo hrál na V37, tak určitě napište, podle mě by se místo stejně možná našlo. Jo, tady prostě jako fajn komunita, jo, lidi jsou super, takže tak no. Vždycky jsem byl tady pod vůdcem, ale teď mě tady předehnal Dreamer, takže dobře on. Přeju mu to a jdeme na poslední postavu, což je můj válečník. A minule myslím, že jsme byli 322, takže nějaký 9 levelů posun za 3 měsíce, což není úplně moc, jo, já jsem tu postavu zase tak nehrál. Hrál jsem ji jenom přes vlastně tohle, že jo. Hrál jsem ji přes stroj času. Jo, to si rovnou vyberem. Tak, ale teď jak je ta karanténa, tak mám čas na to šejka, takže budou i videa.
A hrozně mě to baví zatím, je to super. Můžeme tady nakrmit mazlej. Jo, tady už jsem nakrmil hodně dlouho. A no, tady asi nic nesundáme, jinak je to svět, je to TV2. A jsem tady i důstojník, takže kdybyste někdo chtěl hrát na serveru, kde můžete být úplně v pohodě, v top stovce, jo, když budete třeba 2 měsíce hrát, tak klidně napište, já vás pozvu do cechu, máme místo. Takže tak, no, takže tady jsem pozice 42, mohl bych se dostat klidně tak do top 30, bo ne, no to jsem možná, no to jsem neměl, já nebo líky, no nevadí. No prostě do top 30 bych se mohl dostat, jo, ale taky tu pozici jak nejdu. A já si myslím, že v pohodě to je. A prostě TV2 je takový svět, kde si můžete zahrát jen tak for fun. Třeba kdybyste sem šli hrát tu novou klasu, tak můžete být v pohodě prostě nejlepší ta nová klasa na serveru, chápete? Jo? Takže tak, no, takže tady na té postavě asi neuděláme nic, můžeme zkusit, jestli tady náhodou nesundáme něco mazlíčkovskýho. Ale jako nevidím to úplně, můžu zkusit se světlem, no. Jako je to var proti varovi, myslím. S tím, že má o 500 000 víc. Yes, je to tam lidi. Tak nice, tak jsme přece něco sundali. Jo a my už jsme dneska krmili a tohle na apríl. Nice, tak to ještě jsme to dali, ty zítra oba, ne, zítra ne, vlastně zítra je 31. takže jo, takže pozítří ho budeme moc najít, takže super. Tak a tady si ještě dáme quest. A ukončím tohle video bude kratší. Vlastně nebudu to tady tolik proklikávat. A tohle video ze všech postav bych chtěl dělat jako docela často, aspoň tak třeba dvakrát do týdne, abychom si udělali takovouhle rutinu, podívali se na to, jak na tom jsem. Nějaký posun. Určitě zítra bude ta splachování tady na S8. Uděláme určitě level up. Jestli ho neudělám dneska, tak zítra. A já si myslím, že ho udělám dneska, takže asi tak. A doufám, že se vám video líbilo. Já se budu těšit u dalšího videa. Určitě zanechte like, koment, odpovídám na všechny komenty, dávám srdíčka, všechno, jo. Takže zaklikněte zvoneček, cokoliv. A doufám, že se konečně časem posunem někam vejš. Protože tady na české scéně už není moc lidí, co natáčí šejka, takže bych se chtěl dostat někam vejš, aspoň, já nevím, no. Aspoň, aby prostě jste měli na co koukat, myslím si, že furt se tady nějaký fanoušci najdou a tak no, takže mějte se hezky a mějte se a buďte zdraví, protože zdraví je to nejdůležitější, takže čus všem.